Dnes bych vám rád představil luxusní podkrovní byt 4+ KK v uzavřeném areálu v Praze 5 Sobíně. Byt zabírá celé patro a jeho energetická náročnost je B. Byt je ihned k nastěhování a nabízí vám vše, co potřebujete pro pohodlné bydlení. Byt je vybavený moderními technologiemi a splňuje všechny požadavky na kvalitní bydlení. Jedná se o byt v domě s cihlovou konstrukcí, s monolitickými stropy a elektrickým podlahovým vytápěním. Byt má dvě koupelny, spíš vlastní elektroměr, podružný vodoměr a datové připojení. Představuji vám unikátní příležitost, která vám umožní mít vlastní byt ve velmi příjemném prostředí nedaleko metra Zličí, Metropole, Teska a s perfektní dostupností na dálnici D5 a Pražský okruh. Tento byt nabízí vše, co potřebujete pro pohodlný život. Má výbornou polohu, je ve vysokém standardu, žádné hledání parkovacího místa, neboť bytu náleží parkovací místo na uzavřeném dvoře a je možné dokoupit další. Dalším vybavením bytu je samostatný sklepní prostor o velikosti 7 m2. Byt je i hned k nastěhování. Variantou je i dlouhodobý pronájem s odkupem. Pokud vás byt zaujal, těším se s vámi na shledanou na osobní prohlídce.